4 modré skleněné kostičky. Možná součást původního návrhu Jitky Vrbové ze 70. let. Pravděpodobně ale spíš podpis mozaikářů z ústředí uměleckých řemesel. Právě ti mozaiku v respíriu České televize vysazovali. Když se to dělalo takzvaným negativním vysazováním, tak každý mozaikář měl určitý úsek. Někdo byl lepší na hlavy, někdo dělal lepší ruce, většinou každý chtěl dělat hlavu, protože za to bylo nejvíc peněz. Ale aby si ten svůj úsek poznali, tak se tam dávali takhle nenápadně nějakou značku. V 90. letech se mozaika ztratila z očí. Zakryla ji sádrokartonová stěna. Podobný osud čekal i řadu dalších děl z této doby. Dílo Zdeňka Sýkory v Litvínovském kulturním domě bylo pod sádrokartonem až do roku 2016. Mozaika Krista od Jaroslava Šerícha zase vykukuje zpoza regálu v pražské prodejně obuvy. Jenom v Praze přišli o asi 450 výtvarných realizací ve veřejných stavbách, nebo ve veřejném prostoru, což vlastně z téhleté doby dělá spíš dobu jako ikonoklastickou, kde se ty věci likvidují. A zachraňují jen ojediněle. Přitom jde o velice nákladné realizace, které by dnes už pravděpodobně ani nebyly možné. České mozaikové sklo se přestalo tavit začátkem 90. let a i když do dnešních dnů jsou nějaké historické zásoby toho českého mozaikového skla, tak ta barevnost už je velice jako omezená. Takhle se dá rozpůlit kleštičkama a to, kdybychom udělali s lahvovým sklem, tak to sklo se rozletí na 1000 kousků. Podobných monumentálních realizací navrhla absolventka Pražské vysoké školy umělecko-průmyslové Jitka Vrbová minimálně 13. Často pro budovy školek. Skoro co rok měla jednu monumentální realizaci, která ji úplně v pohodě jakoby uživila, protože to je taky možná docela dobrý jako připomenout, že ty zakázky byly tehdy neuvěřitelně lukrativní. Takovéhle krásné abstraktní grafiky dělala i pro knižní produkci, hlavně teda pro básnické sbírky a potom v 70. letech pro dětskou produkci. V České televizi se zanedlouho odhalí další umělecké dílo, tentokrát z 80. let. Za touto stěnou u hlavní vrátnice se ukrývá monumentální obraz Karla Součka. Kateřina Zemanová, Česká televize.